Že nebo na těle vypadalo, že jo? Nebylo, to mě nežralo, to cítil, vole, i pak ušel. Takže já na tom. Je to nějaký průzmí to je, když se to stavuje a obráceně a na to stavuje se to. Thank you.
Tak to je taky tak, aby tak vidím, že ale. Ne, tak potom si půjdu bavit, když co musím to přece ani chtěl. Ale to dá, že? Dneska z tebe moc tu nevytáhne, jak jsme fatý, tak je to z toho hlasno. Tak já mám na to. A kde jsi měl, no? Babi, nebude se nevím, ale prosím, že ty se opět potom. A co, tak bez to přes to povolu, že ne? Hey, Ellen.
sílu, že ani se domluvali, to je těžký. Já mám taky takovou, kolik je to? No, teď jsme dostali na něco má, ale nevím, na co. Ale zkoušel jsem do toho dát kafe jednou. A ten dočít a to kafe bylo běžně studený. Ne, ne, ne. Thank you.
Tak to je to, co jsem chtěl.